jsme tým Slamda z Plzně, Mikulášského gymnázia a chtěli bychom vymyslet nějaké originální řešení. Naše očekávání je jedině výhra, jinak semka nemá smysl chodit. Jsme ze Zlína a doufáme, že to bude co nejlepší. No, moc na strategie nebude, ale snad to nějak vyhrajeme. Energetická olympiáda je soutěž pro studenty středních škol a gymnázií. Těší nás, že se letos přihlásilo 428 týmů, což je přibližně 1200 studentů. Je to o třetinu více než v loňském roce. Jsme hrdí na to, že můžeme být partnerem projektu Energetické olympiády a díky tomu stojíme u zrodu nové generace energetiků a špičkových odborníků. Přihlásili jsme se, abychom reprezentovali naši školu a vyzkoušeli si něco nového. Měli bychom se umístit aspoň relativně dobře, protože jinak na nás bude paní profesorka na fyziku naštvaná. Energetickou olympiádu vidím jako úžasnou příležitost pro středoškolské studenty, aby se poučili o jednom velkém problému budoucnosti a tím je vlastně energetická soběstačnost jak České republiky, tak celého světa. Musím říct, že jsem plný úžasných pocitů a už v této fázi je třeba říct, že druhý ročník energetické olympiády se opravdu povedl. Je tady spousta studentů a je na nich vidět, že energetická gramotnost plní svoji roli. Mě to asi ještě úplně nedochází, ale tak samozřejmě je to jako úžasný, že jsme první. Díky této soutěži uvažuji o zaměstnání v energetice. Bylo by třeba hezký, kdyby ty návrhy, které jsme plánovali, kdyby se skutečně zrealizovaly.